Sám dánský spisovatel Hans Christian Andersen přišel do Rožnova pozdravit malé čtenáře, kteří si letos přišli užít celostátní akci Noc s Andersenem. V jeho masce byl pochopitelně jeden z pracovníků knihovny. Ti další se pak objevili v podobě Červenáčka nebo Mirka Dušína. Právě Rychlé šípy provázely děti celým večerem. Co kdybychom si udělali klubovnu tady? Nápad, to je pro nás jak spořená. A pěkně si ji vyzdobíme. Idea je vlastně celostátně daná, ty myšlenky byly původně dvě. Jedna byla teda foglarovská, druhá byla pejse s kočičkou. Nám se víc zalíbila ta foglarovská myšlenka, protože pan Foglar by slavil 111. narozeniny, no a navíc Rychlé šípy slaví 80 let, takže se nám to zalíbilo a to téma vlastně kamarádství a takové té soutěživosti, to tam všechno je. Děti se pak rozdělili do skupin a každá z nich si vymyslela i vlastní pozdrav. Hej, hej, zlaté slunce, řej! Víš, kdo jsou Rychlé šípy? Jo. Co mi o nich řekneš? Že oni spolu zažívají různé dobrodružství a mají dobrou partu. Já jsem tady byla minulý rok. A jaké to bylo? Super. Co vás čeká dnes? To netuším, ale minulý rok jsme šli do skanzému. Tentokrát se všichni vydali do parku. Tam se na ně ze stromu spustila další literární postava. Jsem Široko a jsem tu proto, abych jim předal tohleto. Hlavola Měška v kleci si děti museli zasloužit, v parku plnili další úkoly. Pak už se přesunuli zpátky do knihovny, kde malé čtenáře čekali hry, večeře a pak i přenocování mezi knihami.